Čau, vítám vás. Čau, vítám vás u dalšího streamu Hledáme lišky v mapě jedničce Definitive Edition. Bude to trošku delší, je to druhá část. Jak to? Ten zvuk asi bude divnej, že mi to nahrává webka, ale... Tady by to někde mělo být. Ten obrázek lišky. Jo, tady.
Tak kde je ta svině? Líščatá, jsem tu zpátky. Pokud ho uvidíte, pohlaste mi to.
Vyberte se k hlídkování, dostaneme ho příště. Sorry za tu pauzu, jsem musel říct, že jsem zpátky. Haha. Tady si Foxy, lišáku. Tady je tenhle raubíř. Už dělali hardware. By Salieri's bar. Hezky tady na trávu zaparkujem. Tu už mám, no. Thank you.
Marka Sebertoneho. To nám řekne, kde mají boháči nějaký káry. Od moře, takže aj z druhé strany. Lišáku.
ty přímo na stůle. Je to tu projekt jako vědničce. Já dobře, už to i rozšířili. Jaká jebačka. Je v Německu svátek. Jo. Tam. Ahoj, jak se máš? Celý znovu.
Thank you.
Moře, hezký moře, nice sea, see you later. Thank you.
West Harbor. Thank you.
tam už je.
viděl asi 58 bábek. Zajímalo by mě, jestli si tady můžu opět zbrát. Já viděl jsem, no, jak jsi to nahrál, ale to má hodinu, já to teďka koukat nebudu. Co to děje s okrasným busem? Došel benzín, a? No, já jsem u řiti. Došel mi benzín, čertu. Já myslel, že jsem ho koupil. Tě, jak se to posouvá. Já se divím, že to ještě jede. Dojíždím. Já teď jsem byl na pumpě. Čerpaj Béňo. Majest ban. Vypadá to, že mám v bance nějaký cash. Asi se na tuhle práci vybodnu. To nám bez benzínu, no, jenomže... No jo, to bude tak dlouho trvat. Ty už to roku pojíždí ani.
ten výhled. Kefriér, toto je zastávky. Posralo se nám auto.
posralo se nám tady auto, jako v realitě. Teď jsem volal mechanikovi a nezvedat. A v mafii taky teď posraný auto. Nejede to. A lidi to chtějí rychle opravit a nejde to. Jsem házel v mafii jednice z mostu ty auta. Extrémní jízdě za městem. To je ten most.
textura. Ja mám na rukami strokovanej.